tak virózy jsou nejčastější onemocnění jak dětského, tak dorosteneckého věku. Jsou většinou sezónního charakteru, to znamená na podzim, zimě a v časném předjaří. Jsou to ta dobře známá onemocnění, kterým říkáme rýma nebo nachlazení, jsou způsobeny běžnými sezónními viry. Toto onemocnění probíhá většinou těch 5 až 7 dní, takže probíhá delší dobu, tam už je podezření na nějakou komplikaci, většinou bakteriální. Virózy obecně všechny léčíme symptomaticky, to znamená bez použití antibiotik, to znamená klidovým režimem, dostatečným přísunem tekutin a léky, které tlumí teplotu, ale podáváme pouze v případě, když ta teplota je přes 38 stupňů, do 38 stupňů necháváme přirozený průběh, protože ta zvýšená teplota mezi 37 až 38, ale ne přes 38, urychluje ty imunitní pochody. Pak když máme přes 38 stupňů, podáváme léky na snížení teploty, které zároveň i tlumí případné bolesti, bolesti hlavy, bolesti svalů, bolesti kloubů. Obecně lze říct, že to letní období, kdy děti nejsou v těch úzkých kolektivech a jsou mimo kolektiv, mimo Prahu, mimo velkoměsta, tak jsou na tom vždycky lépe. A to je z toho důvodu, že zaprvé nejsou v tom přímém kontaktu s těmi ostatními, které jsou třeba nemocné, a za druhé mají dostatek pohybu na čerstvém vzduchu a hlavně jsou vystaveny působení slunečních paprsků, které zvyšují hladinu vitamínu D, a vitamin D mimo jiné podporuje imunitu. Pobyt na čerstvém vzduchu, na slunku, patří k tomu samozřejmě otužování, vitamíny a používání nespecifických imunostimulancí, kam patří třeba probiotika. Jsou to zejména ty respirační infekty, kdy většinou jsou to virová onemocnění, které se projevují těmi katarálními příznaky a většinou nevyžadují nějakou intenzivnější léčbu. Pak jsou to už ty komplikovanější bakteriální infekce, ať už teda bakteriální rýmy, záněty dutin, angíny, záněty středního ucha, a potom v těch horších případech je to postižení dolních cest dýchacích, jako jsou laryngitidy, bronchitidy a zápaly plic.